Jarky. A je Ogaři. Dojdite. Na koštování. Tancování. Zpívání. Těšte se. Na cymbalovku pajtaš. Na vínko. Bílé. A i na rudé. Na ženy. Muže. Zpěv. A kdy to bude? To 15. května. V 8 hodin. Večer. To vždy mám dojít. Brno. Medlánky. Kytnerova 1. Společenské centrum. Sinka. Tož dojdete. Pěšky. Na kole. Šanino. Můžete dojíst. Aj tým. Trajfem. Tož se stavte. Těšíme se na